Čaute lidi, tady jsem Záře a já zdravím u nového videa z Minecraftu. Vytvoříme si nový svět. Jsme tady. Hele, a zrovna tady máme ovce. Hustý. Jedna ovce. Dva ovce. Pojem, tady se mi to nelíbí, tady na tom světě. Takže se musím jít odpojit. Tady to je můj skin. Tady je můj poslední. A máme slimebally, co s nimi budeme dělat. Ještě tady máme nějakou jeskyni, do které jsem se zamotal. Hop, hop, hop. Ježiši, pomoc. Tak jo, zase se odpojíme, tady to mě taky nebaví. Tak, prosím. No hurá, konečně nějaký normální svět, hurá. Tak, a budeme dělat co? Natěžíme stromy, stromečky s nimi si natěžíme. Budeme jich mít 5. Tady v tom díle ale si barák nepostavím ještě. Tak zrovna něco narostlo. Je, to bylo z druhé strany. Tak a jdeme se podívat. Na ně. Kravička. Taká malinká jeskyníka. Krabičku. Jídlo. To je. Jo, tady. Počkej na mě. Oink. Já malinkou ovičku. Tak, tady to bude taky můj baráček. Co by jsem udělal teď? Už to mám.